nový limitovaný merch za 500 000 odběratelů najdeš právě teď na stay12.cz. Ano, čtete správně. Tady až Kuběnka byl v prostřenu. Jak moc tragické to bylo, na to se podíváme v dnešním videu. Primo, doufám, že na tomhle tom videu nenajdu claim. Jestí zdraví. Hodně lásky, srandy. Ježiš, já myslím, že řekne hodně lásky, srandy. To se tak nabízelo. Prostřeno slaví narozeniny. A ne ledajaký. Kde jsi dělala? No kde? Ukaž mi, no ukaž doma. Tentokrát nás pohostí mladí a úspěšní influenceři. Kámo. Proč? Proč zrovna tenhle ten typ influencera tam musí být? Ježíš Maria, já jsem tak rád, když influencery obecně zastupuje někdo takhle vypatlaný. Týpek má reálně svoji živnost a svoji kariéru postavenou jenom na tom, že líkne nějaký třeba citlivý informace nebo prostě vyhrotí lidi, a to říkám já, reakční kanál, kámo. A tenhle ten týpek potom bude brečet, kámo, že reakční kanály jsou špatný, když dělá úplně reálně to samý. To napadlo to, že nachos a čokoláda bude dobrá kombinace. Já to trošku přetočím, ať se dostaneme rovnou k Tadeášovi, protože ten nás zajímá samozřejmě nejvíc. Úterní soutěžní menu ukuchtí influencer Tadeáš Kuběnka. Baví ho nakupování, navštěvování nočních klubů a kritizování. Chci vařit seriózně, ale jako nebudu slibovat, šlepecka. Snad jo. Já je tam teda i Simona, kdyby vás to náhodou zajímalo. No tak tu. Nebudu předsudkovat, jo, ale řekl bych, že ten člověk bude z asijského původu. Nebudeme předsudkovat. Já bych taky spíš ale dělal asijskou kuchyni, WTF. Ale je pravda, že Sugar Danny se ptala, jaký je moje etnikum, takže to se nabízí vlastně. Já mám fakt strašnou averzi prostě k chlebu se šunkou a sýrem nebo se salámem a tak stejně k rohlíku. Protože mi to nikdy nechutnalo a vždycky mi to nutili ve škole, abych tady ty věci žral. Ježíš Maria, tady až aspoň pro to prostředo, mluv normálně, kámo, ježíš, to je hrozný. No, tak bojuješ naší přízeň, holka, takže já bych tohle to vypůl celý. To je pravda, jsem hrozně ráda, že jsem jim dal to proseko, protože myslím si, že to tady... Brá! Já jsem hejter rohlíku se šunkou a zjistím jako od malička. Mě to vždycky do toho nutili to vždycky jíst ve škole, ne, jako na přestávky. To je hrozný, ono to ještě ani pořádně nezačalo a já tady až úplně cringuju, to je strašný. Ti lidi, průměrný divák prostřená, tyve, takže nějaká 30 plus mamina, když se na tohle to kouká, tak to je, tak si musí říkat, že to je úplně v prdeli prostě. Že jako influenceři jsou prostě retardovaní. A jako jo, ono to není zas tak daleko od pravdy, jo, ale horší příklad dát nemohli. A tak jako je pravda, že koho bych zajímal já, že jo, kdybych šel do prostřena. Nikoho bych nezajímal tolik jako Tadeáš Kuběnka. Chápu to, ale je šílený, že tenhle ten člověk pořád dostává tuhle tu jako skrz tyhle ty velký média, nejenom skrz jako YouTube a prostě v reakční kanály, že na ně uděláme reakci. To je prostě naše povolání, tohle to my prostě jako děláme. Jenom je docela jako crazy, že on dostává pořád tu pozornost i skrz právě televizi, kámo, různý články, vole, a extra.cz, takovýhle sračky. Takže já vás oddám se Simonou. Tady, hele. Já nevím, jestli jsi to slyšel, ale já jsem takzvaný buzerant, já si nebudu brát se Simonou. Já se takzvaně nemám od toho daleko. Fakt ne, vole. Zábava to nebyla. Co si bude? Přišlo by to zábavné, byl se zábavem. Já už mám takhle tu přední. Ježišmarja, prosím, tady až je držbu. Zítra lidi, vás vítám mě doma. Bude to epické, chutné, lažerní a trošku zábavné. Takže se připravte si játra a žaludky. Bomba, tak jo, tak tohle to byl první díl, dámy a pánové. Jaký to na mě udělalo dojem, tady až hned v prvním dílu, jakože... Je to prostě tady až, je to prostě, kámo, nahypovaný, uřvaný týpek. Je mi to nepříjemný se na to koukat docela, abych řekl pravdu, protože chování tady až Kuběnky mě není moc jako po chuti, není mi to nějak jako sympatický. Ale ve finále se tady vlastně nic jako moc nestalo, protože tady až prostě nevařil a ten celý den nebyl zaměřený jenom na něj. One eternity later. Je čas dokoukat zbytek! Hajdi vás, tady až, vítám vás tady na Karlíně, jako pravá karlínská panička. Jdeme se podívat do mého nového bytu. Dneska přivítám moje úžasné hosty ze včera. Nebudeme se koukat na celý díl samozřejmě, ale nějak si to přeskáčeme, podíváme se prostě na to, nějak si to shrneme. Jsem influencer, podcaster a kreativní osoba. Bylo to není jako, že chci být kontroverzní, tak budu dělat hovna, a to si strašně moc lidí myslí, že děláme jako věci na schvál. Což možná by bylo i lepší, by na tím takhle kontrolu. Alebo to vždycky tak jako samo přijde prostě do toho života, nějaký ty moje názory a situace. Kámo, tak jestli ty hovna, co ty děláš, neděláš na schvál, tomu normálně já nechci věřit. Kuřecí maso určitě tam bude, to tam bývá vždycky.
Siráču tam háže ten uchyl, to bude pecka. Takže, dávaj nám ty siráči. Až tohle je docela funny. A dám nám toto jen tak jako decentně, aby se neposlali mojí hosté. Už se na to vysra... Bohužel ne. Teď volá s mámou, prosím pěkně. Kámo, teď nic proti Tadeášovi, jo. Ono tady se tak trošku jako hovno děje. Tadeáš je prostě normálně Tadeáš, ale mě prostě nebaví Prostřeno. To je prostě mě nebaví Prostřeno. Já se na tohle to koukám reálně jenom kvůli Tadeášovi, protože obsah. Ale jako asi tak jako mě baví tenhle ten díl, tak mě baví každý díl je Prostřena, jo. To je jako tady nic proti Tadeášovi v tomhle tom zrovna. Tak, výborně. Jdeme konečně podávat. Chálec. Krásná buráta. Ta buráta byla nejdražší věc. No já jsem to ale říkala, já jsem si myslela, že... Nice. Ale ty jsi dělal domácí, ne? No tak to si píš. Normálně večer jsem tady jel, takhle od rána do večera. No to tak to dělám od rána do večera, ale obvykle ne, jako by z toho burátu. Tipálek. Je velice humorný. Hele, když já to takhle jenom proklikávám a vidím, co tady až navařil, tak to nevypadá vůbec marně reálně, kámo. Tak a tady, dámy a pánové, přišla na natáčení Tadeášovo mamka. Čau. Kdo to je? Maminka. Tohle je fakt věc, co jsem v životě nedělal. A kterou zvládneš sám, proto jsme vybrali tak jednoduchý recept. A proto tu je moje máma. Proto já ti to budu číst. To je tak awkward. Já lípám do něma do mě a myslím, že se dneska to šlo hodně vidět. Leňulka mezi tím může vyhodit to nedvezené do říč a umí nádobí. Oh. Takže ty jsi mě tu pozval vyloženě jako místo Simony. A kdo bude mít to nádobí? No teď potom, co jsi řekl, že to musím umít, tak já určitě ne. Už jsem ti uměla dobrovolně talíře. Já ti to pomůžu umýt. Pojď. A teď máš myčku, ne? Maminka si to teda vychutnává. Hej, ona normálně šla tady, aby za něj udělala šuli. Real, celkem real. Nevěřím tomu, že tady až ty vole řekne, že ty kontroverze nedělá na schvál. Protože tohle to působí tak moc, jakože si řekli, hej mámo, přijdeš a budem do sebe rejpat, kámo. Nebo já nevěřím, že jsou takhle vypatlaný, prostě. Já nevěřím tomu, že jsou takhle jednoduchý ty lidi, ty vole. Prostě není možný. Přece nám všem bylo jasný, že když jsme slyšeli Kuběnka v Prostřenu, věděli jsme, že tam stane něco takového, že se tam bude s někým hádat, že bude prostě jak prdel, vole. Že by bylo hodně divný, kdyby tam něco takového nebylo. Přece jenom. Týden doma jsme to zkoušeli, jsme se obětovali celá rodina pro tvoje wafle. Museli jsme to aby se si uvařili, sežrali a pak mi neporadili, prostě za to se trošku zabili lidi, sorry, ale to máme i zatleskám. Ale byli dobré. Ne. Hele, takhle, sice se tam toho stalo docela hodně. Zval tam na sebe se svojí mámou, pokřikovali tam nějak na sebe, tady až když prostě se snaží vytvořit nějakou větu, která má mít hlavu a patu, tak do toho sere 60 různých sprostých slov, což jako... Mě to zas tak netrápí asi, protože já sám jsem sprostej, ale nevím, trošku bych se jako asi přítomnosti toho štábu a té televize jako přepnul. Vypadá to, že tady až není úplně marnej, co se týče jako vaření, nebo dokáže postupovat podle nějakej receptu a tohleto, to, že se tam hádal s mámou, že nevěděl, jak má udělat nějakou pochutinu, tyve. Bylo to divný, protože... Mně by tohleto přišlo prostě extrémně trapný. Jako tohleto já bych nedovolil asi jako svojí rodině, svojí mamce, aby mě takhle přišla tyhle pomáhat do Prostřena. Kámo, já nevím, hele, nevím. To jak tady až řekl, že je kreativec, jakoby nevím, OK, děláš podcasty, na ty podcasty se lidi dívají, vyděláváš dobrý peníze, super, ale kámo, jakože to, že uděláte 3 díly podcastu o tom, s kým ty jsi spal, nebo s kým spala Denisa, řešíte, vole, hovna, kdo co dělal, vole, na nějakým, vole, Love Islandu, já nevím na čem. Potom vyhrotíš 13letýho kluka, že si vůbec dovolil ti napsat, že by chtěl jít do vašeho podcastu, jakoby... Co je na tom kreativního? Nevím. Napište mi do komentářů, co na to říkáte. Já jsem z toho úplně... Bolí mě hrozně břicho. Cítím se, jako kdybych právě snědl Drixle. A pokud nevíte, co jsou Drixle, tak jsou to hovna v pixle. A kdybych šel někdy do Prostřena, tak přesně Drixle jim tam připravím. Merchant leznete na stay12.cz a uvidíme se příště u dalšího skvělýho videa. Zatím, čau.